Skupina Cofidis vznikla ve Francii před více než 40 lety a poté se rozvíjela v Evropě na základě jedinečného konceptu – úvěru na dálku. V roce 2004 začal její rozvoj ve střední Evropě a vznikla pobočka v České republice. Našim zákazníkům poskytujeme férová, transparentní finanční řešení, což potvrzuje nejlepší úroveň NPS v oboru, která se za méně než 2 roky zvýšila o 10 bodů. První z našich projektů, který vznikl v roce 2020, nese název Hashtag Like My Planet. A jeho hlavním cílem je ochrana životního prostředí. Zavázali jsme se, že do roku 2025 snížíme svou uhlíkovou stopu o 30%. Omezili jsme služební cesty, preferujeme použití rekrabiček na obědy a jsme součástí ekologických výzev. V rámci našeho sociálního závazku, který od roku 2021 nazýváme Hashtag Like, podporujeme organizaci Dejme dětem šanci, která pomáhá dětem v dětských domovech. Usilujeme o rovnost mužů a žen na vedoucích pozicích, spravedlivé odměňování a zohledňujeme osobní situaci každého zaměstnance s ohledem na práci na pracovišti nebo doma. Úloha společnosti Cofidis přesahuje své zaměření v oblasti poskytování finančních služeb. Proto přijímáme a dodržujeme pevné závazky, které jsou součástí naší kultury.